Pokud mě sleduješ už nějakou další dobu, tak určitě víš, že mám tady svoji Shopify Master mapu, kde můžeš praktisovat různé triky a exploity s Shopivama. Jelikož kladivo nahradilo Shockwave v této season, tak jsem se rozhodl, že kladivo přidám do mé mapy, abys mohl praktisovat své skills. Na obrazu se teďka vidíš kód, který taky nalezneš na mém Discordu, takže pokud tam ještě nejsi, tak určitě se připoj, kde můžeš najít i ostatní mapy. Jak už jsem říkal, kód si skopíruješ, půjdeš tady do Island kódu, vložíš, dáš jednou Enter a dáš play. Jak takhle to bude přesně vypadat, když vás to bude načítat do hry, nemusíte se o nic starat. Pro vás to načítá, že nemusíte dát escape, start game a podobně. Ale jako první věc tě chci poprosit, tak při tady ty borce přijít k tomuhle, hodit se tam ten support creator, jo, hodnému, díky moc. A pak už můžeš přejít, kde si vezmeš své kladivo. Vezmu si tady shotgunu a jen třeba AR-ko. Jak je super, že jak můžeš teďka vidět, když střílem, máš můj reload, je to instantně přebitý. Na této mapě máme tři scénáře. High ground, low ground a klasika mid, nebo jak se to dá nazývat. Další věc, je tady reset build nastavený, takže se tady všechno zničí. A hnedka si můžeme ukázat první triček, když je opponent agent zaboxovaný. Co doporučuji? Jedna stěna, druhá stěna, zalíst si do kouny. Jo, klidně okýnko, trochu ho tady pobejtit, vezmi si kladivo, pras a máš ho. Jak seš v té kouně, tak pak mačkáš pravý tlačítko, jdeš k tomu, prolítneš takhle dozadu. Jen bacha, nezničí to vršek ani tady stěny po straně. A druhý trik, co tady mám připravený, tak bych to udělal nějakým takovýmhle způsobem. Jo, střelil bych mu do týzdy, možná bude zkoušet nějaký right hand peek, takže hodíš si tam agent schody, flipneš je, doběhneš k ním, trásk a to stejný. Tenhle trik má jednu výhodu a jednu nevýhodu. Ta výhoda je to, že to je prostě rychlý a většinou toho oponenta překvapíš. Pokud ten oponent už přeci jenom je nějaký lepší nebo už zná tady ty triky, tak už bude nejspíš čekat, že prostě přijdeš do tohohle rohu, takže už tam nějak počká. Proto co bych doporučil, jak dolítneš do toho boxu, tak hodit si tam schody a udělat nějaký right hand peek se schodama, něco takovýhleho. Jo, zkusit to nějak peeknout nebo něco takovýmhle způsobem a udělat to co nejrychlejc. Jelikož oponent může udělat takovouhle věc, že když je pod tím, editne tohle, bum bum, right hand peek. Jo, a jelikož ty stěny budou jeho, tak seš takový na prd situaci. Ale tady ten play s kladivem bych doporučil, pokud má oponent málo HP a ty jich máš víc než on. Jak jsem zmiňoval, tak můžeš tady zkoušet různé šokujování na high. Klidně něco takovýhleho, jo. Prostě pokud se tady budeš nudit, můžeš s tím šokujem tady lítat po mapě. Další super věc, co si myslím, že je dobrý se naučit, když šokuje, vyhodit kladivo a udělat něco takovýhleho. Stát, že v endgame jo, prostě rotatíš si kladivo, víš co? Pak chceš rychle postavit, ale nepřepneš, dohodí se ti kladivo, rychle vyhodit a boxnout co. Na této mapě podaří myslet nějaké jiné triky, tak mě to určitě pošli na Discord a máš šanci se objet v dalším videu, kde si můžeme představit nějaké další triky s kladivem. Za mě tady ta mapa je prostě taková multifunkční, můžeš ji použít, když se jdeš rozehrát, jak jsem zmínil, máš i ten reset build, jo, můžeš i ten aim trošku potrénovat, tady na ten high. Tady můžeš poslat nějaký ten free build, jo, něco prostě jednoduchýho. Tady zkusit si vypušovat ten high, víš co, tak na čilec, něco s tím kladivem. Tady si to resetneš a prostě čuješ. Kdyby se třeba nudil, tak si můžeš jít ty shockwavy a zkusit si třeba zase něco s shockwavama a připomenout si nějaký tričky. Já ti moc děkuju za sledování tady toho videa. Určitě nezapomeň použít zmíněný support creator a vidíme se u dalšího.